Dámy a pánové, já vás vítám u 22. epizody naší herní Let's Play série na hru Elden Ring. V minulém díle jsme se teda posunuli tadyhle v našem Lurnia Castlu, nebo Castle of Raya Lucarnia, nebo něco takového, nějaký takovýhle název to má. Nicméně porazili jsme tady toho Red Wolfa, který vlastně tady, no taky menší boss fight, a následně jsme se teda vydali na to nádvoří a proskákali jsme si ty střechy. Takže dneska, jak jsem říkal, budeme samozřejmě pokračovat. Máme tady pokračování přes to nádvoří a nějaký další parchanty na zlikvidování samozřejmě. Uvidíme, kam se dneska dostaneme. Možná, že se nám zadaří a dostaneme se i poměrně daleko. Každopádně, dámy a pánové, co se týká vlastně jakoby Elden Ringu celkově, tak víte určitě, že včera, nebo nedávno prostě teďka někdy, já už to mám opravdu bordel, tak vyšel vlastně patch na Elden Ring, který pár věcí opravuje, pár věcí nerfuje a no, je to takový. Vypisovat, přidává nějaký tady questy a tak dále. Oh shit, god damn, tahle ta mrcha. Dobrý den. Tak, já tu mrchu musím dát pozor, protože ona má fakt jako damage. Jo, to je tak. A určitě se u ní nechcete držet moc blízko, protože ona potom začne rozhazovat tadyhle ty... Jdem. Začne vás potom ještě jako chytat, svině, jedna. Nejlepší je samozřejmě do ní sekat vždycky, když takhle otevře tu její tlamu. Je opravdu otravná, takže dávejte na ní opravdu pozor. No tak, to ne. Dobrý. Jako dali jsme jí, ale jak říkám, je opravdu otravná, takže... Ty to na ní dávat opravdu pozor. Tak, každopádně tadyhle máme to nádvoří, tady máme samozřejmě nějaký ty cápky, který tady zase stojí a u nás kásti, budou se nás snažit si zabít, přestože nic nedělají víceméně. Tak. Zbyly nám teda dvě Estus flasky, což samozřejmě není nic extra. Co jsem chtěl teda ještě dodat, co se týká toho patche, vlastně Elden Ring, tak získal právě i nějaký vedlejší questy, mám taky pocit, že psali, že tam něco přidali, nějaký NPCčka vlastně, něco nerfovali, něco vylepšovali, samozřejmě, takže, jak říkám, prostě dá se očekávat, že prostě o tu hru se budou opravdu nějakou dobu trošičku starat, protože... dobrý den. Sleep, oh god damn, no. Nechci spát, hajzle. No tak nic, tak ještě jednou se prospíme. Tak, tady samozřejmě jsou nějaký ty skrytý cestičky. A máte nějaký ty golden runy. I crab egg. Samozřejmě tady jsme si sebrali náš golden seed, takže samozřejmě to se nám samozřejmě hodí na vylepšení našich estusek. Tadyhle celkově si myslím, že už ani nic není. Takže ještě tadyhle možná něco bude. Nějaký item tady. Vždycky takovej jebait na vás ta hra vytvoří, že jako běž tudy, určitě tam něco bude, pak tam narazíte jenom na nějakého pitomního animáka a
jinak tam není úplně zhola nic. Každopádně teďka musíme tudyhle přes ten most, tamhle potom vidíte samozřejmě nějaký item, pro který si můžeme určitě skočit. A někdo tady na nás posílá kuličky, nějaký hajzl. Jinak trajektorie těchto těch koulí se dá opravdu kolikrát špatně jakoby dost odhadovat. Musíte spíš jakoby sledovat, no. Tak. Sneaky píky. Tak, tadyhle potom máme nějaký portál další, na ten se podíváme když tak potom později. Protože já si teď úplně vůbec nejsem jistý kam vede. Tak. Cannot open from this side, of course. Ah, god damn, tady máte i toho hajzla. Tak pojď. Ah, oh, fuck. Fuck. Lbečku. Hej. Ah, moje reflexy dneska jsou opravdu po ničem. Doplním životy. A oh shit, já jsem mu mohl dát stagger teďka. Naštěstí mi to neparírnul, takže dobré. Jo, ať se vyleč to, víš jo. Naštěstí ty NPCčka. Dobře. Nejsou zase tak úplně chytrý, takže většinou po vás jdou, když mají opravdu málo životu. Jdem, já jsem nic neřekl. Kurva. A nic. Nic jsem neřekl, dámy a pánové. Vůbec nic jste neslyšeli. Tak, každopádně omlouvám se za to, že dnešek bude takové jako nic moc, že bych byl nějak jako extra ukecanej nebo něco podobného. Opravdu jako dneska je toho... Jsem tak nějak trošku jako dost unavený, ale... Vzhledem k tomu, že tady to je vlastně jenom jedna epizoda, kterou dneska budu natáčet, další budu natáčet až zítra, takže... Myslím, že se to dá tak nějak celkově přežít trošku. Kuličky. Tak, ty hajzle, ty si mě dej. Fuck. Oh, fuck. What? Ty bastardy. Ty vole, to si děláte srandu. Kolik má jen, kolikrát mi dáš to peritě, hajst. To je takový zmrt tohleto. Jenom na něm naženeme zase nějaký smrti. Každopádně máme celkově zatím 49 smrtí, takže já si myslím, že jakoby je to dost v pohodě. Kolikrát jakoby, když to opravdu hrajete úplně poprvé, tak tady jdete třeba už s nějakou stovkou nebo 150 smrtí, že máte, takže... Je to samozřejmě kvůli tomu, že na všechno přicházíte, že jo, je to... Fuck, fuck, skoč! Kde
si tady na něj asi vezmu ten štít. Já nevím, proč tady mám luk, ale dobře. Ty vole, no tak. Ano, to si děláš jiný prděl. No jasně, já mu to pery nedám, jak jinak. Ale se vyléčím, protože... No! Ne! Ty vole! Wow. Hej! On prostě bude furt čekat, až já mu dám tu ránu. Je to možný tohleto? Ach jo, no vědím, že s ním se budeme asi nějakou chvilku, no nebo ne chvilku trápit, ale vidíte, že je jako opravdu otravnej tenhle ten blbeček. Je to převážně kvůli tomu, že on dává vlastně to pery. A já nejsem člověk, který by to pery nějak extrémně používal. Kdybych já používal pery, tak ho samozřejmě zlikvidujeme asi mnohem rychleji. Jenže pery je takový, v soulovkách mi to nikdy nic moc neříkalo. Jediný vlastně, kde jsem jakoby pery využíval samozřejmě o něco víc, tak bylo Cold Vein. A nebo potom samozřejmě Sekiro, protože tam to bylo na pery vyloženě založený, takže... Ale celkově jakoby v soulovkách nebo právě jakoby v Elden Ringu, tak mi pery nikdy moc jakoby nic neříkalo. Ne, že by mi nešlo. No jo, jasně. No jo, víš jo. Ty vole, on vyskočí, já se s tebe posedu. Ty vole. Kámo, jdi do hajzlu. Ty vole, já mu prostě tu ránu nestihnu dát. Smrde jeden. No jen pojď. To víš, že jo. Okej, okay, cast, ha, nemáš healy, co, blbečku? A jo, sleduj. No, tak taky ne, dobře. Ne, ani to neskoušej. Ty vole, já se posoru, on vyskočí. Jo, tady samozřejmě můžete vidět, že když narazíte opravdu na enemáka, ne na kterýho nejste připravený, ale když máte buď to, já nevím, blbej den, nebo prostě vám to v tu chvíli nějakým způsobem nejde a narazíte na takovýhleho blbečka, který vám neustále dává pery, furt skáče do vzduchu, takže nemáte moc jakoby reálných šancí ho hitnout prostě nebo uhnout v tu chvíli, když se ho snažíte hitnout, tak no jste prostě a jednoduše v prdeli, protože... Ano, samozřejmě, vlez do koule, to bude ono. Tak, no, jako musíme ho projít samozřejmě, protože jinak se nedostaneme dál, takže. Aj, aha.
Reflexy dneska fakt stojí za hovno. Dobré, bylo pěkné, to je. Nepoužívej ten štít, ty sráči. Jdi s tím do hajzlu. No, jasně. Já se opravdu omlouvám, dámy a pánové, já dneska opravdu asi jako nemám úplně svůj den. Zkusíme ho obou ruč, protože já stejně ten štít fakt jako nevyužívám. Já prostě já mu ten hit nes... Tyve, on neměl staminu, tyve, to jsem měl jediný štěstí teď, že neměl staminu. No, tak teď už jsem fakt to štěstí neměl. Ježišmarja. No, koukám, že v smrti na něm farmíme opravdu krásně dneska. Já bych se chtěl jako dostat aspoň přes toho cápka dneska, jo, přes toho enemáka, ale úplně se mi nechce pauzovat to video, abyste viděli, jak to failím, aspoň, když už, jednou za čas. Ty vole, ne. Tohle byl tak hezký začátek, a on mi prostě ten counter, on stejně mi to pery prostě dá, ty vole. Ach jo. No, jako, máme 20 minut videa, dámy a pánové, a víceméně jsme se nikam nedostali, takže... Jo, můžete, jako, jak říkám, můžete vidět, že opravdu můžete tady narazit i na takovýhle enemáky, který nejsou bossové. A můžete se u něj jakoby opravdu zaseknout třeba na 10 smrtí. Já nevím, kolik jich máme, teda jsme začínali na 47, myslím, a teďka máme 54, takže nějakých 7 zatím. Jo, samozřejmě, takže stane se, no, prostě jako... Ne, já jsem takovej kreten.
Já místo toho, abych mu dal prostě backstep, tak ho po druhý hitnu a nechám se nabejtit na to, že on mi potom dá zase pery. Je to možný? Je to fakt možný? Není to možný. Tohle to už opravdu není možný, protože... Hej, what? To si děláš prdel, kámo. Kámo. Ne. Naštěstí zase neměl staminu, ty vole. Ty vole. Ne. To je takovej zmrt. Ty vole. Jsi bez healu. Já mám teda jednu, jo, ale... No jasně. Ty vole. Ne. No tak lokni ho. Přitom jsem hodil ten roll do boku, aby mě nehitnul. Opravdu jsem ho hodil ten roll, ale... Hra si z nějakého důvodu řekla, nope, udělal jsi to pozdě. Jo, vidíte, jakoby, že ta první fáze je vlastně to nejhorší. Kvůli tomu jeho debilnímu štítu, kterým on vám vlastně dá to pery. Ta druhá fáze už není tak hrozná, protože on se drží převážně u vás. Na to, aby vás samozřejmě hitnul. A tam už jakoby není takový problém ho jakoby obehrát. On samozřejmě má ten Glintstone Greatsword nebo něco jakýho, tak nějak se to jmenuje. Samozřejmě je to otravný, ale dá se to obehrát, jo. Ale ten jeho štít, to se obehrává opravdu strašně debilně. Ne, zase mu ho nedám. Seru. No, to jsem posral teď. Neměl staminu, nebo něco neměl, z nějakého důvodu mi to pery nedal, nevím. Protože do mě bouchnul, tak nevím proč.
Ty vole, já to prostě nestihnu vykástit. Ty vole, jáš prděl, ne. Jo, já se poseru. No tak kolikrát to vykástíš, kámo? No, jo, jasně. Já se ty vole. Tyve, já ho prostě nehitnu, je to možný. Hej. Oh, jo. Tenhle ten cápek prostě se mnou fakt jako vyjebává dost dobře. No nic, dámy a pánové, dáme dneska poslední pokus. A kdyby náhodou, nebo pokud ho nedám, tak začnu další epizodu až vlastně od tý doby, co ho porazím, víceméně jeho moveset znáte, sledujete ho už skoro půl hodiny. A aspoň jakoby takhle jedna epizoda, kde prostě vidíte, že je nějaký takovýhle základní jenemák, nebo základní, no to není základní jenemák, samozřejmě je to nějaký jakoby cápek, který to tady hlídá, je na nějaký straně a jde víceméně proti vám, že jo, ale i nějaký takovýhle jakoby borec, který není prostě nějaký boss fight, tak s váma dokáže docela pěkně vydrbat, takže já aspoň to vidíte. Radši prostě do něj nemlátit zbytečně. Ohýluj se, přesně tam. Už jsi bez flašek, kámo. No jasně. Au. Ne. Ach jo. Já se poseru. Já se fakt poseru. Ach jo. No takže vidíte, že i když prostě máte jakoby healy navíc oproti němu, že to absolutně vůbec nic neznamená, že on s váma dokáže prostě vyjebat i tak. No každopádně, dámy a pánové, já se omlouvám za dnešní epizodu, opravdu taky trošičku fail dneska. Ale bohužel no, někdy se prostě nedaří. Každopádně, dámy a pánové, my už to tady pro dnešní díl ukončíme, jak říkám, dneska opravdu nemám nějak jakoby svůj den, takže omlouvám se za tuhletu failující epizodu a budeme pokračovat teda zítra odpoledne, snad už to bude o dost lepší, jak říkám, já začnu natáčet, až když ho porazím, takže tak. Každopádně, dámy a pánové, já vám děkuji za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo.
Like a komentář samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme u dalšího videa ze hry Elden Ring opět zítra odpoledne. Ještě jednou děkuji za sledování a mějte se prozatím hezky. Ahoj.